Já zdravím diváky u dalšího dílu mých podcastů. Dnešní téma bude věnovaný daily vlogům, jelikož jsem vám tohleto téma slíbil a já jsem se rád nad ním chtěl trošičku zamyslet a natočit vlastně ty myšlenkové pochody na ty daily vlogy. Původně jsem tohleto video chtěl natočit už před 2 dny, bohužel úplně se mi to nepodařilo natočit tak, jak bych si ho přál, a jelikož moje podcasty jsou vlastně vždycky bez střihu, tak se stalo to, že jsem potřeboval to video přetočit, přetočil jsem ho, pořád se mi nelíbilo, tak já doufám, že tady ten pokus už bude snad poslední, než to půjde ven. A jak začít? Pokud vlastně mě odebíráte, tak jste si všimli, že jsem nejdřív začal točit vlastně ty daily vlogy jenom jako takový pokus a najednou jsem zjistil, že mě to baví. Ale to byla jedno zjištění, který je fajn, toho jste si všichni všimli, ale druhá věc vlastně, co mi leží pořád v hlavě, je vlastně, kdo ty vlogy sleduje, proč je sledujou, proč je lidi vlastně vůbec tvoří, nebo proč je nahrávám já, a jakým způsobem můžou být pozitivní nebo negativní vlastně vlivy těch daily vlogů, kteří lidé konzumují a tak dál. Takže trošičku se usadíme, protože tohle to bude asi trošku delší, možná lehce zmatenější. Protože ten myšlenkový pochod mi pořád pracuje a ještě nemám vlastně ustálený ty názory nebo ten pohled na tu danou věc, protože ne úplně všemu v tom rozumím. Věřím, že třeba vlastně ta generace, o generaci víc, takže prostě dnešní mladí lidé, kterým je třeba 15-18 let, tak tyhle ty věci berou úplně jinak, to jsou to lidi, kteří používají aktivně Snapchat a tyhle ty věci, které prostě mě už přijdou těžce z sci-fi. Ne s tím, že bych jako nevěděl, co to dělá, ale za prvý se mi to blbě ovládá a za druhý vlastně tam není žádný content, který já bych chtěl vlastně vůbec konzumovat, takže je to vášní, ale bohužel, bohu dík, je to jenom úhel pohledu za mě, asi bohu dík. Doba jde dopředu, technologie jdou dopředu a před 15 lety bylo normální, nebo začínalo být normální psát blog, a v dnešní době informačních technologií v tom stádiu, kde jsou, tak je prostě normální natáčet video, protože konzumenti jsou, dejme tomu, línější a chtějí to stíhat víc. Než si přečtete článek, může to trvat docela dlouho a musíte na to dávat 100%, kdežto pokud na vás někdo mluví ve videu, můžete si pustit jenom jeho zvuk, nemusíte se na něj ani koukat a vlastně ten názor dostanete tak jako tak a máte ho dokonce podkreslený vlastně tím tónem hlasu, emocema, který ten člověk u toho přednesu má, pokud to není prostě nějaký syntézový robot. A to všechno vlastně vede k tomu, že ta autenticita toho záznamu, nebo budeme tomu říkat obsah, tak je čím dál tím větší, protože pokud jste si něco četli na papíru, nebo dejme tomu na blogu, takže na internetu, na displeji, telefonu, tabletu a tak dál, tak vy vlastně čtete už několikrát upravený text, který vlastně ten člověk mohl několikrát přepisovat, mohl ho pořád upravovat, kdežto s tím videem už to není úplně tak jednoduchý. Jasný, můžete videa stříhat, ale ono, střih za každým slovem prostě taky nepůsobí dobře a takový ty přestříhaný videa, což pro mě znamená, že tam těch střihů je prostě hrozně moc, tak už taky prostě nejsou tak populární, takže lidé chtějí vidět takový ty raw záběry, chtějí vidět vlastně to, jak to opravdu je, a díky tady tomu směru vlastně ty daily vlogy nabývají na té popularitě. Lidi mají rádi příběhy. Kdokoliv z marketingu nebo z reklamy a tak dále, tak vám prostě řekne, příběh prodává. To je základ. Pokud chcete cokoliv prodat, musíte vymyslet příběh a ono se to potom prodá. Ty daily vlogy vlastně, vy jste člověk, který prodává příběh a prodává ten příběh každý den. Prodává jeden takový kratičkej, malinký příběh. A vlastně formuje toho diváka, u toho diváka se formuje nějakým způsobem vlastně obrázek nebo ta postava vás, a vlastně pokud si vemete, tak ty daily vlogy jsou většinou rozmezí třeba 4-5 minut maximálně a
dost často tam člověk seseká vlastně nějakých x aktivit, x témat, hromadu záběrů, muziku a vytvoří vlastně takový malý umělecký dílo. No, dejme tomu by se dal říct takový minifilm, hrozně krátkostopážní, autentický dokumentární snímek. Občas to vypadá pomalu spíš jako videoklip od některých lidí. A ten vlastně seriuje den co den a to je to, co je hrozně zvláštní. Zaprvé ten kolotoč, který kolem toho je, díky tomu, že já jsem si to mohl zkoušet a pořád v tom kolotoči jedu, tak ať se to nezdá, tak vy vlastně kudy chodíte, tudy přemýšlíte, co byste mohli nahrát, kde byste to mohli nahrát, co by byl docela zajímavý záběr a o čem byste mohli mluvit nebo tak dál, aby to bylo jako fajn, aby to nebylo jenom o jednom tématu celý ten díl. A potom večer, když už máte vlastně natočíno a říkáte si super, tak jdete stříhat vlastně díl, který jste natočili den předtím, abyste ho ráno následující den mohli vypustit. Což už pokud se nad tím zamyslíte, tak je docela velký kolotoč. Ne každý věnuje těm vlastně daily vlogům, věnuje takový úsilí. Nechci říkat, že by na to někdo jako prděl, ale každý má vlastně tu svou formu. Každý tvůrce si najde svou formu, kterou chce přednášet vlastně ten jeho názor, život, životní pohled nebo cokoliv jiného. A to už se vlastně jde, to je další věc, která se potom stává vlastně jako u člověka, který píše, tak po delší době, pokud vlastně čtete jenom jeho věci, tak odhalíte ten jeho rukopis a vlastně, když váš oblíbený autor bude psát něco, tak vy to nejspíš poznáte. To samé se vlastně stává potom u těch daily vlogů, kde prostě každý ten autor, který natáčí, tak v té editaci videa nějakým způsobem má prostě nějakou tu svoji kostru, po který on nějakým způsobem jede. Takže přesně když začíná to video a tak po minutě videa víte přesně, kdo to dělal to video. Víte, jak on to natáčel a vidíte přesně nějakým způsobem už jenom i to, jak je to natočený, tak z toho máte nějaký feeling, jste schopný pochopit, jak ten člověk třeba se na ten svět dívá, protože jasný, máte tam kolikrát záběr, kde máte kameru, která je nastavená na člověka, který přichází, aby to vypadalo, že přichází, ale musíte si uvědomit, že ten člověk o tom přemýšlí vlastně v tu chvíli, co tam je a nemusíte přemýšlet, že půjdete tam, protože vy tam jdete. Takže si tam dáte tu kameru, ale už jenom ten úhel zvolený té kamery, to, jak vlastně chcete zachytit, nebo jaký okamžik chce ten autor zachytit, tak už to leckdy o něm něco vypovídá. Jasný, mohli bychom jít deeper a deeper, našli bychom vlastně, jak kdo střihá a tak dál. Často můžete poznat toho člověka dost jako osobně. Podle mě většina těch daily vlogů funguje na tom, že vlastně autor videí si postupně buduje nějaké vlastně pouto s tím divákem a lidi mají rádi příběh, lidi rádi poslouchají, co kdo dělal. Proto taky nejčastější otázka, kterou vám člověk položí, je jak se máš, protože většinu lidí to zajímá, jak se máte, co jste dělali, čemu jste se věnovali. Za prvé lidi to baví poslouchat, za druhé většina lidí hledá inspiraci u ostatních. Není to tak, že byste hledali nějakou úplně obrovskou inspiraci, ale tak celkově se prostě chytáte nějakých takových zrnek, malinkých vlastně útržků, co by vás mohlo natchnout, co by vás mohlo bavit, co by vám mohlo chutnat a tak dál. A tím, že vlastně lidi potom s těmi autory těch daily vlogů nějakým způsobem vlastně souží, oni vlastně vidí ten příběh každý den vlastně mají informace o tom daném jedinci, který je baví. A pokud si to vezmete kolem a kolem, tak dost často ani o vašich nejbližších známých kamarádech nebo rodičích nevíte, co dělají vlastně den co den. A ty autoři těch daily vlogů vám přesně poskytnou tady tu potravu, nějakou sociální, dejme tomu, nebo nevím. V dnešní době tím, že lidi jsou dost takový od sebe, nechci říct odvrácený, ale jsou prostě všichni jsou hrozně daleko. I když chodíme prostě vedle sebe, tak jsme všichni v takových svých bublinách a jsme úplně jinde.
A to je možná jedna z mála věcí, proč vlastně ty daily vlogy vznikají teďko a proč se nějakým způsobem docela uchytají, protože přesně lidem schází taková ta sociální interakce a možná někteří jedinci hledají vlastně ne náhradu, ale prostě najdou si jiný druh té, vlastně jako když přestanete jíst, dejme tomu, nevím, jabko, ale máte chuť na ovoce, tak si pak dáte nějaký jiný, ale budete hledat co nejpodobnější. A to je podle mě ten hlavní důvod, proč ty daily vlogy dnes vznikají, protože co si budeme povídat, společnost se vyvíjí, to my nezastavíme, technologie se vyvíjí a společnost se vyvíjí vlastně ruku v ruce s ním. A díky tomu vznikají podobné videa. No, těch videí vzniká neskutečně mnoho, protože nebyla jednodušší doba než dneska, kdy jste schopný s vybavením za pár korun sednout, nahrát video a během několika minut ho dostat vlastně na internet. Jasný, potom nějakým způsobem ten obsah, který ty jedinci tvoří, ta kvalita je různá, nebudeme si nalhávat, dejme tomu 75% dost často je odpad, který lidi jenom jednou něco nahrajou a už se tomu nevěnujou. Pak jsou tu tací, který vlastně vydrží delší dobu nahrávat, produkovat nějaký ten obsah a nemusí být úspěšný. Já vlastně natáčím teďko skoro 5 měsíců, 6 skoro. A mám tady svých pár vlastně nějakých odběratelů. Já jsem rád za všechny a jak už jsem říkal v několika dílech, já tohle to dělám, protože mě to hlavně baví, takže můj nikdy prvotní cíl vlastně natáčení videí a tak dál nebyl nějaký fame, nebyly peníze. A bylo to to, že mě to baví, mě to nějakým způsobem naplňuje a já si dost často u toho natáčení videí odpočinu. Pokud se bavíme takhle o těch podcastech, to je opravdu těžce odpočinková věc. Pokud se budeme bavit teďko o tom denním vlogování, tam to začíná být jako trošičku náročnější, ale pořád mě to baví, protože pokud by mě to nebavilo, tak většina lidí s tímhle počtem odběratelů za takovou dobu by, dejme tomu, řekla, prostě nemá to cenu, ale ne, mě to baví, zjistil jsem, že mě baví stříhat video, hlavně tady to krátký vlastně ty daily vlogy, po několika dnech, co jsem se s tím trápil, tak jsem si k tomu prostě sednul, podíval jsem se nějakým způsobem do toho svého zrcadla a řekl jsem si, na jaký videa ty by ses chtěl prostě koukat. A potom, co jsem si položil tuhle tu otázku, což bylo vlastně u toho, než jsem stříhal čtvrtý díl, tak ty vlogy byly zvláštní, já jsem nevěděl, v tu chvíli to bylo přesně takový, že chcete něco dělat, ale nemáte úplně ponětí, jak to udělat, tak se snažíte a ono to nevypadá, nevychází to, ty výsledky nejsou takový, jaký byste chtěli a částečně vás to může osobně demotivovat. Ale potom, co se mi vlastně podařilo sestříhat to čtvrtý video, který prostě ho najednou úplně z těžce low produkce, která byla, tak najednou puf. A vzniklo něco, co bylo docela koukatelný, bylo to kompaktní, malinký díl. Mělo hromadu chyb, byla tam hromadu divných věcí, což mají i všechny ty další vlastně díly, které vznikají, ale i tak byl to ten impuls, že jsem si říkal, jo hele, mě tohle to fakt baví. Je hrozně zvláštní, když vlastně, teoreticky, když to řeknu hloupě, tak vy jako tvůrce vlastně těch daily vlogů žijete ten den třikrát. A co tím myslím? První, poprvé ho žijete tak, že ho vlastně opravdu žijete, nahráváte ty záběry a tak dál. Potom po druhé, když to video stříháte a tak dál, tak vlastně tam se probíráte všema těma záběrama. Hromadu těch záběrů, které natočíte, vyhodíte, protože prostě nejsou dobrý, nejsou dobře natočený, něco vám do toho záběru vlezlo, anebo se to prostě jenom třepalo, nebo to prostě nevypadá dobře. To je celkem jedno. A vlastně vy se probíráte těma záběrama, já občas mám na vlastně ten 3-4 minutový díl, tak mám třeba hodinu. Hodinu prostě nějakých záběrů, který jsem přes ten den natočil. A tím většinou nepočítám timelapse, kde jsem prostě schopen to nechat puštěný hodinu, aby byl pak krásný vlastně západ slunce a podobné věci. A po třetí prožijete vlastně ten den už v té krátké formě, s tím, když už to máte sestříhaný, máte to napasovaný na tu muziku a vlastně najednou vám to zase zapadne do sebe. Jo, takže vlastně ono je to takhle.
na začátku, že je ten normálně ten den, pak to střiháte a tak dále a takhle vlastně se vám to fragmentuje, tak vám takhle lítají ty kousky a na konci, když se vám to podaří, dáváte už ten reálný export, tak vlastně najednou vám to zase vypadne celek, který je prostříhaný, je vlastně ušetřený o ty hluchý místa a najednou vám prostě vypadne 4minutový video, na který vy se vlastně koukáte, kouknete a říkáte si, jo, to bylo fakt hezký. Což je třeba ten důvod, proč mě tohle to baví. Já jsem vždycky rád mluvil, když jsem byl úplně malinký, tak jsem nemluvil teda vůbec, ale pak se to nějakým způsobem zlomilo a začal jsem mluvit. A od té doby jsem mluvil pořád rád. Bohužel ne vždycky mě všichni rádi poslouchají a ne vždycky já chci se všema mluvit. Tohle to je taková zvláštní forma, ten YouTube vlastně v tom, že já produkuju obsah k neznámým vlastně posluchačům dost často a vy si nacházíte člověka, který mluví ne přímo k vám, mluví tak jako veřejně a vy si ho jako posluchač vlastně najdete, on si vás nějakým způsobem získá a vy s ním potom trávíte určitý čas, což je pro mě opravdu magický. A u těch daily vlogů je to vlastně hrozně moc znát, nebo je to hrozně moc jiný v tom, že opravdu ten obsah od toho autora přichází denně. Přichází den co den. Kdyby mi tohleto řekl někdo třeba před měsícem, dvouma, tak mu řeknu, že je blázen, že do toho bych nikdy nešel, jako tvořit vlastně, nebo snažit se tvořit nějaký sestřihy prostě z mýho dne. Kdyby mi někdo řekl před, dejme tomu, třema čtyřma rokama, že budu sedět, nebo že budu chodit denně s kamerou, budu natáčet to, co jsem dělal, budu se bavit o tom, co mám zrovna v myšlenkách a potom nějakým způsobem večer co večer budu sedět a budu se snažit to stříhat tak, aby to sedělo do nějaký muziky a dávalo to nějaký celý krásný malý příběh, tak mu řeknu, že je úplně mimo a proč bych jako tohle to měl dělat, ale to je přesně ono, že málo kdy víte, co budete dělat do budoucna, co vás začne bavit a tak dál. A co bych asi jako řekl nakonec, nebo já jsem říkal, že bych hrozně rád probral negativní a pozitivní stránky těch vlogů, ale já se obávám, že to by bylo na hrozně dlouhou dobu, ale můžu se o to pokusit, takže zkusím to shrnout nějak kratší. Negativní na tom, pokud to tvoříte, tak se podle mě může stát, že někdo se zasekne víc na tom, že prostě vytváří ten obsah a bude se koukat na ty věci jenom skrz tu kameru a nad tím úhlem, pod jakým by ta kamera mohla ty věci vidět. A trošičku zapomene sám na sebe. Nebo to, že se dostane do stresu, protože nebude prostě stíhat. Ono to, i když třeba nevypadá, tak než se stříháte prostě 4minutový video z toho předchozího dne, tak ono to třeba může hodinu dvě dát a to máte prostě několik desítek klidně hodin natáčení denně plus 2 hodiny stříhání a tohle děláte den co den a pokud začínáte třeba jako já, tak vlastně to publikum a ta odezva je fakt malinkatá a věřím tomu, že někoho to může hrozně rychle odradit. Mě už se i vlastně kamarád se mě ptal, říkal, já se fakt jako divím, že si ještě neskončil, když nemáš ty subscribery. Ale to je potřeba si uvědomit, že nějakým způsobem tvořit ten obsah, pokud to tvoříte jinak, pro trošičku jinou cílovku, jinou věkovou kategorii, a tak dál, tak prostě je běh na opravdu dlouhou tráť, ale věřím tomu, že časem se to vyplatí. Prostě den co den, když jsem jeden subscriber přeskočí, což normální kanály mají třeba za několik minut. Já jsem rád za tohleto číslo. Vlastně mi to vůbec nevadí, protože je to takový přirozený průběh. Podle mě i člověku, kterýmu by přeskočilo nějak moc subscriberů prostě najednou, tak by se mohl dostat do nějakého zvláštního mentálního stresu a tak dále, což si nemyslím, že úplně u mě by se stalo, protože já se často motivuju pouze vnitřně sám sebou a nejsem ten typ, kterého by motivovalo hlavně jako okolí. Jo, já prostě musím chtít sám a pak se motivuju na 100% anebo na nulu.
nejsem schopen se motivovat na 100% jenom okolím, prostě neumím to. A hodně koníčků nebo věcí, kterým jsem se věnoval, tak bohužel skončil na tom, že mi to přestalo dávat smysl. Tak já doufám, že se to nestane tady s tím daily vloggingem, protože poslední dobou mě to reálně hodně baví. A tím, jak já jsem dost často trávil čas, nechci říct jako sám, jako že bych byl úplnej samotář, ale dost často jsem se šel třeba projít sám, šel jsem si sednout někam na dýmku sám a tak dál. A tak jsem jenom přemýšlel sám pro sebe. Takhle občas mám třeba myšlenku, kterou si říkám, by byla zajímavý říct, tak si ji pustím. Taky teda takhle pustím vlastně směr tu kameru, večer to sestříhám a vydám z toho video, které se někomu může líbit, někoho to může den co den bavit a tak jako já mám radost, když vyjde nový díl seriálu, který mě baví, tak já věřím, že některý vlastně lidi, kteří mě sledují, tak můžou mít ten podobný pocit, jo, že se vlastně těší, že zítra bude další díl, tak se podívají, eventuálně ho zkritizujou, protože kritika je vlastně fajn, pokud je přiměřená, inteligentní, tak já ji mám hrozně rád. A tím vzniká taková symbioza mezi tím vlastně autorem a tím konzumentem toho videa, která je zvláštní, je unikátní, je podle mě dost taková osobitá, nechci říct přímo osobní. A to je na tom to zvláštní a to je ta věc, který já ještě úplně nerozumím, možná ji porozumím, uvidíme. Nechme tomu pár dní, já věřím, že třeba po 30 dnech vlastně těch daily vlogů natočím zase nějaký video, takový pohled zpět vlastně, co mi to přineslo, co mi to dalo a tak dál. Určitě bych rád se i tím daily vlogům věnoval víc z toho psychologického hlediska, protože přece jenom je to nová věc, je to prostě novinka, která tady nebyla, je tady s náma chvíli a my vlastně úplně nevíme, jakým způsobem funguje, nebo nevíme ani, jakým způsobem se vlastně celý tady ten daily vlogging, vlastně proces, který je tady takhle kolem nás, tak jakým způsobem se on bude posunovat. Já jsem určitě rád, že vlastně nepatřím teďko už k té aktuální generaci, že jo. Aktuální generace pro mě jsou mladí lidé, kterým je 15, 16 let a přece jenom mě už teďko za pár týdnů bude 30. To už je vlastně věk takovej, kdy už opouštíte vlastně ty úplně ty trendy věci, protože prostě už jste starý a už vám utekli. Přece jenom jste 15 let od těch trendů, který dneska opravdu jedou a jelikož ten YouTube a celý ten internet nějakým způsobem ovládají ty mladí lidé, dejme tomu těch 13-15 let, to je prostě ta největší masová kategorie lidí, posluchačů, odběratelů a vlastně celkově konzumentů tady těch médií, tady toho formátu. Takže já jsem určitě rád za každého, kdo se kouká na takovýho, teď to řeknu, starýho páprdu, já se vůbec jako staře neberu, ale oproti vlastně dnešním autorům jsem prostě starý a to je věk, to jak se cítím, jakým způsobem jednám, chovám se a tak dál, to je úplně jiný příběh a ten můžete asi nějakým způsobem načerpat z daily vlogů. A já už reálně tohleto video ukončím, protože je to 23 minut a já bych ještě mohl mluvit několik hodin na tohleto téma, vlastně abych mohl mluvit na cokoliv několik hodin, takže já to musím useknout. Máme to 23:27, necháme to 23:45, bude to krásný čas, tím pádem máme 14 sekund. Já se s vámi rozloučím, poděkuju vám vlastně těm, kterým jste vydrželi až doteď a pokud chcete, tak mi klikněte like, subscribe a uvidíme se u dalších dílů. Čau.